levýho kolu, ale já nedostanu do levýho, protože tady je plná čara. Double line, white. Hele, a za chvíli doleva. Já vím, vole, já jsem si tam dostal, ty. Ty šápku. To není jenom tak. Kamoše, kartu mám, Laďovu, a jedu do Teska, asi, určitě. Tak tohle je New Market. Asi tak 200 km od Doveru, od lodi, kde jsem přijel od moře. A teď jedu do Teska. Aktivuju bráchovi kartu v bankomatě, najím se svýho salámku z Česka, Vysočiny, ňam ňam ňam, českýho chleba, české ostice, okurku německých, no a pojedu do Guildfordu. To je tak asi zase 200 km. No. Hello, hello. Už jsou Teska. Oni to udělali jinak tady. Tady to bylo jinak. Tak přijíždím do Guildfordu. Za 200,5 metru zhruba doprava třetím. No to jsou kruhové objezdy Anglii. Už jedu. Je tohle je kruhový objezd. Tady jsou, každá lajna je na každý výjezd. Přijďte, detka. A pak rovně, jo? To je takzvaný Guildford, to bude teď. Odpočte doprava a pak nic neřeš a rovně, jo? Doprava, neřeším nic, slyšáku. Držte se vlevo a pak nic neřeš a rovně, jo. Hledám industrial export, to bude. To už je tady, jo. A jedu hledat nějakou sprchu, fitko a obchod. Jedu hledat sprchu a obchod. Tady je to Jones, ano, Johnson, dobře jsem to trefil. Nazdar, hurá, výletu, nezmokli jsme a jsme tu. Ne, ne, to byla sám. Jsme tady, no, prostě. Ukaž. Tady toto potřebuju. Liners, big scuttle, small scuttle for filler, sand pits. Hello, I'm okay. You? What time you close? 5 o'clock. I mean, scuttle, big scuttle and small scuttle for filler, mixing the filler. Yeah, we got the three sizes there, three different sizes of scuttles. Do you have an account with us? No. I'll be on the freight here.
this side in. What is this one? Is that the left? Yeah, okay. I got this one. What? The middle one. Middle one, yeah? Middle one, yeah. Double check, double check. Double check. Okay, so... Liners, big speckles, small speckles. There you go, one. You know what I mean? You know which one this I have? Okay, this one. Okay, so that's it. So I'll take all this on. How much did they cost? Oh, for this? Yeah. The camera? Yeah, I did. I paid for... No, I don't know, it's just expensive for it. It's like... all together with... With the step. With this all things. Like £350, £400. Jsem nakoupil, co potřebuju a... Hele, a za chvíli doprava. Tak se tady zabukuju do posilovny. Today, just do this one for the week. Yeah. All right, keep your membership active. Yes. Because you can freeze it for £5. Okay. So that stops you having to, if you cancel, you may have to pay the joining fee again. Which means I need to call them or just email them. You can do it on the website on your login. Yeah. You got a button. It says freeze membership. You freeze it. Is it something about £2 only? It's yeah, well, because it's an the difference is £2. Yeah, because every month if you're in a different club, you're £21.99. And I can cancel anytime I want. Anytime. How I can cancel? Just on call. There or on your bank? Yeah, on Haaland's the website or. But if I cancel with the bank, do I need to inform the gym too, or just you know just cancel? It. And I would say do it on your last appointment. Right, Jerry. So. Yeah, basically I'm going to go for... If you've got a padlock, I have padlock, yeah. Have you got your own? Yeah. I won't tell you. All right. Thank you. Okay, zalezu, jak do rakety, kdy jim chtěl vystřelit na Mars. Teď se to tady zavře a tady se to otevře. Tak, jedu z fitka. Jedu na obchod. Welcome to Tesco. Zámkl. Tak jdeme na náš oblíbený záchod. Tak. Takový přijďte zaplý cheesecake, jahodovej, Haagen-Dazs, anebo oříškovej. A oříškovej je tady. Tady je oříškovej. Ale 4 libry, není sleva. Co to chci kupovat za 4 libry? No, tak vezmu tady to. Jsou oříšky, ale asi vezmu. Tak,
už jdu z Teska. Tak to je anglický kostel, no, prostě. Tak, já tady jedem k té řece. Kačenky tady kamen, kačenky, no, jak ve frytku. Vodlisko. Ještě se můžu podívat tady do toho PC World, do toho Carisu, na ten obal, na tu kameru. Do PC World. Kamery. Tady mají ty hodinky. Anglii v elektronickém obchodě. Tak už jdu do obchodu a naserou mě tady ty zasranci angličtí, vole. Nemají vůbec, na ani jedným, co jsem záněl, na ty GoPro kamera, mají tam víc věcí a na ani jedné nemají cenu. A když se zeptáš na cenu, tak ti řeknou, že se máš jít pokladně. To znamená, že vezmeš každý kus, musíš čekat lineu, než, vole, protože ona má lidi, než a dostat se pokladně, aby ti řekla cenu. Až ti řekne, jdeš zpátky, vezmeš si další, budeš znova budeš čekat, nebudeš kupovat, ale jenom chceš vidět price, cenu, ty vole, to je šit. Slyším Lukíša. Jo, slyším tě. Lobo? Slyším tě, Jirka, říkáš, jo? Jo, slyším tě. Lukáš, tak. Lukínko, tam je Jirka, podívej, co to bude dělat. Vidíte se? Lukáš. My jsme tady. Tady se vidíte? No. Jo. No, proč se vidím zády? Jirka je tam. Lukiš. Řekni ahoj. Lukišu. Řekni ahoj. Čau. Vidíš se, Lukiš? No. Čau. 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 Čau, Jirko. Čau. No, takže polovinu jsi neviděla filmu teď. No ale když mluvíš se mnou, já tě moc dobře znám, tak ty se nemůžeš věnovat dvou věcem naraz. Ty nevíš toho filmu nic. No tak se dívám dál. Já se na to dívám, to je starší film. No. Tak, Ivetku mám na Skypeu, tady je na vrchu. A já vím. No. Tak jedem, jo? Pojď, jdem. Jedem. No. A vidíš cestu? Jo. No, tak tady. Tak vidíte Chlebovice, jo? Jak to všecko je. Ivetka může se mnou přímo jet a dívat se. Ivetko, zavolej, ahoj! Ahoj! A vidíte? Ona je tady vedle mě. Viděli, jak jsem ti to musel vysvětlovat všecko. Aha, on za mnou jede auto. Sorry.
No. Za 200 a půl metru zhruba.